Zátoka Zarače se nachází na severním pobřeží ostrova Hvar, kousek od malé obce Gdyň. Cestovní kancelář Adria Databanka nabízí v této krásné a klidné zátoce několik oblíbených robinzonád. V zátoce je malá oblásková pláž a dostatek dalších míst na plochých skalách vhodných pro plavání v průzračném moři ostrova Hvar. V zátoce Zarače funguje v létě malá rodinná hospůdka s místními specialitami. Další výjimečná široká oblásková pláž je ve vedlejší zátoce Pokryvenik, asi jen 700 metrů odtud. Je zde i malý hotel s hezkým výhledem na impozantní skály a moře. Můžete se sem projít a vyzkoušet jejich vynikající mediteránskou kuchyni. Majitelé robinzonády Ina jsou velmi srdeční a přátelští lidé. Během pobytu si rovněž přímo u nich můžete domluvit domácí večeři. Dobrý den, Eniso. Dobrý den. Co nám dnes dobrého připravujete? Dnes budete mít telecí maso, které jsem nejprve měla ve speciální marinádě, a pěkné rybičky, které jsou sice menší, ale čerstvé a ulovené u nás v zátoce. Ryby nejprve ogriluji a pak ještě zalím marinádou z česneku, petrželkou, vinným octem a olivovým olejem. A to pak v té šťávě namáčíte můj domácí chleba s olivami. Je to výborná kombinace. A pak si dáte víno.